Čau, já jsem Mr. Cukr, vítám vás u již dalšího dílu z naší společné série ze hry City Skylines a jelikož je neděle, tak co jiného byste dneska chtěli, že jo, přece. A my jdeme pokračovat v našem dobrodružství za největším městem všech dob, který svět kdy viděl. Tak, já tady prodám zase jenom takhle na začátku pár těch baráků. A minule jsme vlastně zařizovali ty vlaky, což se můžeme kouknout, jak funguje. Vypadá to, že to funguje dobře. Až na to, že se tady teda tvoří kolony, ale tak co, až to nás nezajímá. Funguje to, funguje, takže nejdu důvod si stěžovat. No, že dobrá, co tady máme dál, nějaký další baráky. Ale těch je čím dál tím víc. No tak to nevadí. To se promaže, za chvilku to tady naběhne zpátky. A je lepší to promazávat, než si to tady prostě nechávat třeba 5 let. Tady. A ještě tady jeden zase. No dobrý, to bych teďkonc asi nechal. A my bychom mohli nějakým způsobem rozšířit město, přece jenom poptávka po bydlení nám roste. Tak, co tady to za slunce, to je velká. Aha, tak o tom to je. Jediné, co můžu tak udělat, je to rozšířit ještě takhle semka. A tady to hodím takhle, a ještě tak. Teďko to tady uděláme prostě obyčejnou tu moment s tou malou. Ty vogo, co tady? Jasný, no. Takže to tady hodíme takhle. Teďko takhle. Děláme tady takovou klikatou cestu a teďka mi mrskneme až sem. To by mělo víc pod tím, ne? Jo, jasně, no ale... Ježišmarja, tak to pod tím nejde. Šup, jde to pod tím, easy. Tak. A my bychom mohli sem zase naházet nějaký ty paneláky a tak. Tady tu celou stranu paneláky, tady to taky ještě. A tady to bych celý udělal prostě normální rezidenční zóny. A tady to můžeme propojit, takový by takhle. Tady si udělám nějaký ten přes, jakoby jo. Tak, nějak to tady poskládáme prostě. Mám v plánu to tady nějak obydlet, tak to tady nějak obydlím. V konce sem toho vejde víc. Ještě tam se... Čeká, toto je takhle, jo, pohoda. No to je jedno, já to tady prostě nějak nastřihám. Namrskáme to sem. Sem ještě jednu. Tak, krása. Tak. A ještě tak. Krása, no. Jo, tady si... Ježišmarja, tady můžete si ty domy stavit trošku blíž, ty vogo. Ach, ty lidi. Tak.
A to tady jenom takhle nějak zadělám tu vodu, prostě tady zo všude. Tak, tak a tak a tak. No. Teď jako ještě takhle. Jo, tam tady schořil dům. To teďka řešit nějak nebudu extra, ale tady z té části budou určitě rezidenční zóny, ty zóny. Já mám na tom okraji prostě rezidence, jo. A to jsem tomu zase tady dal v těch místech. No a teď tady to celý bych udělal prostě tady tu panelákový zóny, nebo jak to popsat jinak. Tak. Já se omlouvám, že do toho nějak nemluvím, ale já se nějakým záhadným způsobem prostě soustředím na to, abych se do toho trefil. Ale každopádně doufám, že si dneska užíváte neděli, nebo spíš respektive užili neděli, doufám, že jste byli někde na nějakém koupališti nebo tak. A že nesedíte celý den jenom doma. Ej, tak. Tak, i když v tom vedru je to asi nejlepší zůstat doma. No tak, tady počkáme, jestli to obydlí. Ježíš, tady zase něco. Čekat, to jsou ale ty továrny, jestli se nepletu. Jo, to jsou ty továrny. Na těžbu a tak. Takže super. Ono asi jenom stačilo k tomu dát blíž nějaký obyvat. No, protože to bylo asi daleko moc. Ježíš, tady už to zase valí. Koukneme na znečištění. Aha. Někam by se nám se hodilo přidat další místo na tom. Kde udělat skládky. Sem by to asi nešlo, a dám páči takový z kopce moc asi. Ten park vypadá fakt zdravě. Kde jsou popeláři tady? Aha, no. A tak holce asi zbavíme pár těch. A nebo takhle. Jo, chci to destroynout. A teďka tak. A holky takhle, no. A kde jsou ty parky? A tak tady. A hodíme jim sem takhle. Ne, sem ne, ale uvodli. Dávám se někam ještě jakým sparčík nějaký. Tak. Hlavně je, aby měli odvoz těch odpadků teď. Semka už to jen tak nestrčím. Ale tady. Jestli na to nemá kdo co stěžovat, tak tady uděláme ultimátní odpadkovou zónu, ty logo. Tak, tamhle by to bylo a ještě to chce tady někam naházet něco. No jasný, že se vám to nelíbí, ale tak co, měli jste se chovat ne jako prasata. To je váš problém, ne můj. Ještě tady jakhle to prodloužím. Tak. Takhle to udělám teda, no.
takhle. A ještě bych sem koupil jedno totoč. Dáme sem takhle zase tři vedle sebe prostě. A někam sem ještě nakydáme takhle ty spalovny. Čtyři k sobě. A bohužel budu muset i sem nějaký dát, tady ty blbosti. No, tak snad to teďka nějak začne probíhat v pohodě. Zase se můžeme podívat na zoubek tady tomuhle ne prodávání, ale strhávání domů. Neobydlených prostě na pohodku nejvíc, jo. A asi bychom měli začít pomalu řešit problém s nedostatkem všeho. No, jakoby nedostatkem všeho, máme dostatek všeho, ale až na to... Je nám asi chybí nemocnice a tak. Takže když se tam podíváme do toho naší největší části města, tak tam si furt stěžují, že někdo nemocný a tak. Aha, to se mi nelíbí. Jo, a pokud jste si mimochodem všimli trošku, aspoň já jsem si toho všiml, nevím, jestli je to na pohled viditelný, teda slyšitelný, na... Jestli to jde slyšet, tak prostě mi připadá, že mám nějaký nachcípaný hlas, takže... Tak, no. Si tak stěžuji, protože nemáte policajty. Kam se nahážuji, tady to, hasiče ještě taky. Tak, už si nestěžujte na nic, prosím. Tady ty jedou dopryč, já nevím, že jsem tady dělal nějaký takovýhle oblouk. To je jedno. No, my jsme utratili skoro 100 000 jenom za odpadky a tak. Takže super, si myslím. Jednoznačně. Teďka bych to viděl tak, že prostě našetříme co nejvíc. A... Ježiš, tady to furt něco hoří. Co nejvíc peněz, pak jsme teďka jich utratili hodně, hodně. A začneme se věnovat zase lékařství, takže chci koupit tak 4 špitály tady do té části nějak. A tady mi tak jakoby napadlo, že když si stěžují, že nemají ty zóny na nákupy, tak to tady jakým předěláme. Nějaký třeba ještě tady. Tak. Vážně, to je taky vysoká poptávka celkem. Ale zase tam budu stěžovat, že tady nemají elektriku, elektriku. Oh, to už není moje starost, nebo jakoby, ale who cares. Pokud někdo kouká do toho z toho momentu a nestydí se psát do komentářů, tak budu velice rád, když mi napíšete, co byste chtěli za další hru natočit tady na kanál. Doufám, že nejste tak stydliví, abyste se báli mi to napsat. To doufejme, že ne. Ale každopádně pište cokoliv chcete do komentářů, jakoukoliv hru byste chtěli zítra. Páč, pokud asi nic nenapíšete, nebo na Instagramu udělám anketu, tak... To asi nakonec dopadne tak, že bude transistor zítra. Takže tak. Já si myslím, že jsme dneska udělali docela solidní progres. Tady zrovna už těže a tak, co se mi líbí. Docela hodně jsme postoupili, to musíte uznat i vy. Blížíme se k Metropolis a pak už jenom Megalopolis. Až bude Megalopolis, tak už budeme jenom se snažit o to tento celou mapu, obsadit jí, celou volnou mapu tady. A kdo ví, třeba bychom někdy mohli zkoušet i nějaký ty různý workshop mapy a tak. Nebo workshop budu, já nevím, jak to tady funguje. Prostě bychom mohli zkoušet cokoliv. Já se omlouvám. Fuj. A... Co dál dneska bychom mohli ještě tady dělat? Koukni na ty monumenty tady. Statue of Shopping, to fakt nechci. Lazaret Plaza. Friendly Neighborhood Park. To bychom mohli dát sem, pak třeba nějaký. Tady na kruháč.
Building already exist. Jo, to tady může být jenom jedna na celou mapu, jo. Ježmar, to je blbý. Tak. No, to je jedno. Já se s vámi pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Můžete dát odběr se zvonečkem, zvoneček proto, aby vám žádné video neuniklo, a odběr, abyste mě potěšili a aby jsme rostli a rostli a rostli. A samozřejmě čím víc lajků, tak tím víc budeme ukazovat, i když teďka na to asi nemáme taky tak žádný rozsah. Já vám děkuji, že jste se teda koukali, a like, odběr se zvonečkem, popřípadě komentář, a u nějakého z dalších videí zase. Čau, čau.